Já děkuju, že jsi mě pozval a děkuju, že jste přišli. Jsem nervózní, jak s prominutím prase. A přepou se trošku nohy a ruce, protože natáčíme sice spoustu pořadů na Gamesech. Dokonce se mě grilovala i drtinová v televizi, ale ono je to většinou něco úplně jiného, když člověk takhle stojí před spoustou lidí a má něco vykládat. Takže já budu jenom rád a hodně mi to ulehčíte, když mě klidně kdykoliv přerušíte a budete se chtít na něco konkrétního zeptat. Protože mým cílem dneska je, Zdeněk pojmenoval tu přednášku herní žurnalistika spod pokličky a tak dál. Je to taky vzletný, ale mým cílem je jako mluvit otevřeně o věcech, které se týkají produkce herního časáku, produkce herního webu a když zbyde čas, tak se dostaneme třeba i na aktuální témata typu crowdfunding a tak dál, který třeba dlouhodobě řeším a dlouhodobě o nich přemýšlím a můžeme si pak o nich ještě pokecat třeba. Budu schopný vám říct nějaký svůj názor, který pro vás bude podnětný, takže začneme. A hlavně se nebojte zeptat fakt na konkrétní věci, protože není co skrývat a budu rád, když se něco dozvíte. A zase bych rád začal tím, tenhle panel se jmenuje panel profesionálů a ono zrovna jako nazývat se profesionálem v něčem, čemu se třeba říká herní žurnalistika, je strašně ošemetný, protože u nás nic jako podobná profese v podstatě neexistuje. Herní žurnalista není specifická profese, člověk může být novinář, ale kolem her se motá jenom málo skutečných novinářů. Já znám jednoho jediného a to je Martin Bach, který na to má papír, jinak je to odvětví, kde se motá spousta nadšenců. Někteří se motají chvilku, někteří se motají dlouho. Třeba já se motám už dost dlouho a možná to ze mě udělalo nějakého profesionála, ale pořád je tam ohromná dávka nadšení a jestli ze mě něco dělá profesionál, tak jsou to jenom zkušenosti z praxe, protože jinak se ty zkušenosti získat nedají. Proto bych na to chtěl navázat, jak se změnily časáky od roku 95 nebo 94, prostě kdy začal vycházet Score, vycházel Excalibur, vycházel Level, který slaví teďka v lednu 20 let. Když si odevřete ty časáky, nevím, spousta z vás si možná četla, dostali jste se k ním zpětně, nebo možná jste je četli už tehdy, tak tam uvidíte v těch časákách pouze informace o hrách, to znamená recenze, preview, maximálně je tam nějaký rozhovor, většinou přeložený, čti ukradený ze zahraničního zdroje, protože přístup k vývojářům tenkrát byl v podstatě nulovej. Zatímco když otevřete ty časáky dneska, zůstaly už teda jenom dva a spousta lidí si o nich myslí, že už je to okrajová záležitost, což se snad mi podaří vyvrátit, tak už třeba recenze a informace o hrách, takový ty obsaný z internetu, typu preview a tak dále, tvoří v zásadě menšinu a zbytek tvoří témata. To znamená, jako, že celý to odvětví se nám hodně posunulo a možná se určitým způsobem zprofesionalizovalo, ale není to tím, že z nás, jako z lidí, co o těch hrách píšeme, by se stali profíci jako novináři, ale spíše to tak, že jsme se dostali ke skutečným profíkům, což jsou vývojáři. Jo, protože byli tady nějací vývojáři a vývojář je profík, protože tu profesi dělá a něco konkrétního umí. Umí prostě programovat, dělá grafiku a tak dál. Může být dobrá, může být špatná, ale je to profík a na konci je výsledkem hra, zatímco sednou ke klávesnici, možná kdysi ke psacímu stroju, může v podstatě každý a výsledkem je nějaký text, který může být dobrý, nemůže být špatný, ale v podstatě už si člověk může říkat jako jo, já píšu o hrách. Každopádně, časáky se teda proměnily docela hodně, nejenom obsahově, proměnily se samozřejmě i formálně. My teďka, když řešíme, a to třeba prozradit úplně nemůžu, ale když řešíme, jak uděláme výroční číslo levelu lednový na 20 let připravím něco speciálního,
Tak jsme se samozřejmě podívali zpátky na obálky levelu z prvního roku 95 a myslím, že je tam třikrát nějaká fotka úchylní v opice a v podstatě tam není žádný herní artwork, jako s hrama to nemá vůbec nic společného. Ondřej samozřejmě trvá na tom, abychom tu opici dali na obálku znovu, ale tomu samozřejmě zatrhnem, protože je to fakt úchylní. Takže tenkrát ty časáky hlavně vznikaly do značení a tehdejší redaktoři nebo šéfredaktoři v podstatě dělali to, co si spousta lidí myslí, že děláme i my teďka. To znamená, celý den sedíme jako u počítače, popřípadě u konzole a pouze hrajeme hry, což je úplně, není pravda ani trošku, že? A kdybyste měli možnost se s nima některýma setkat, třeba s Andrejem Anastasovem, po případě i s lidma, co tenkrát dělali level, včetně Honzy Herodese a tak dál, tak zjistíte, že oni se pořád zajímají fakt jenom o ty hry a absolutně neřeší, co se děje v herním průmyslu, kromě těch samotných her, kromě toho výsledku. To znamená, absolutně neřeší, že jsou tady nějaký nezávislý hry, absolutně neřeší ekonomický aspekt vývoje her, popřípadě marketingu herního. V podstatě jim fakt jde jenom o ty hry a setkat se s těma lidma je dost zajímavá zkušenost, protože spousta lidí, zejména těch jako třeba v mém věku, který v té době už ty časáky četli, tak pořád neustále pod náporem té nostalgie říká, ale tenkrát to bylo mnohem lepší prostě, tenkrát prostě ty lidi psali líp, měli lepší názory, protože vy máte prostě špatný názory a byli hlavně mnohem chytřejší a tak dál. Tomu se nedá samozřejmě nějak oponovat, ale když si člověk otevře ty časáky i ty weby, tak je vidět, že ten posun je fakt obrovský a já jsem strašně šťastný, že jsem to mohl zažít. Na jednu stranu. Na druhou stranu je to takový divný, protože člověk zjistí, že už nějakých 14 let v podstatě se živí psaním o hrách nebo vydáváním nějakých různých periodik či občasníků o hrách. A blbý je to proto, že když se vás někdo zeptá, a co vlastně jako děláš? Třeba babička. Tak jako... Nechci říct, že jsem novinář, protože novinář nejsem. Nejsem novinář. Necítím se tak bejt a nedělám typickou práci novináře. Když začnu vysvětlovat, co jsou to hry, tak to nemá vůbec smysl. Maximálně pochopí, že dělám něco s počítačem. A není to bohužel jenom moje babička, ale je to v zásadě jako široká veřejnost. Což je trošku tristní, zejména ve srovnání třeba se zahraničím, kde... Říct, já píšu o hrách, je prostě věc nejenom naprosto normální a já se necítím blbě u toho, když to říkám, a hlavně ten člověk částečně ví, o čem vlastně mluvím, takže z tohoto důvodu dost rád jezdím do zahraničí. Každopádně, abych se vrátil k tomu tématu, jestliže dřív teda časáky byly do značné míry dělaný nadšencema a značení, a bohužel ty nadšence často využívali různí, jak to říct, vydavatelé, což platí třeba Oscore, kde to s tím vydáváním je často takový jako nepěkný. A do značné míry to platí i o levelu, když level vydávala Burda. A prostě ty lidi viděli, že mladí lidé se zajímají o hry, má to komerční potenciál, ty lidi, co to dělají, tak jsou schopní pracovat od rána do večera za mrkev a ten výnos minimálně do roku 2003-2004 z herních časáků byl naprosto neuvěřitelný. Od samého začátku, dokonce i když u časáků nebyly plný hry, ty lidi dostávali fakt pár peněz, bavilo je, mohli ty hry hrát, mohli o nich psát, nemuseli řešit nic dalšího. A distribuce není zas tak drahá a ty časáky stály docela hodně peněz. V momentě, kdy v levelu vyšla první plná hra, tuším, že to byl nějaký Spec Ops, tak se otevřela pro celý ten segment herních časáků úplně nová éra, protože ty příjmy šly najednou do strašných výšek a řekněme, že ty tržby byly milionový v podstatě každý měsíc. Náklady se šplhaly skoro ke 100 tisícům, prodalo se, myslím, že v tom nejúspěšnějším měsíci se levelu prodalo přes 70 tisíc.
A několik let se to drželo na 50, 40 až 60 tisících kusech. Pak to po roce 2005 začalo klesat, což souvisí samozřejmě s tím, že hry začaly být mnohem dostupnější. Samozřejmě souvisí to s nástupem Steamu a dalších digitálních distribucí. No a postupně se začal klesat náklad, začal klesat počet prodaných kusů u levelu i u score. U obou časáků to šlo v podstatě dolů úplně stejně. A bylo úplně jedno, co který časák měl za plnou hru, co který časák měl na obálce, jaký byl v obsah, protože specifikum score i levelu je to, že oba dva časopisy mají svou stálou čtenářskou základnu a v podstatě neexistuje způsob, a nikdy se nám to nepovedlo za ta léta, přetáhnout čtenáře score k levelu a přetáhnout čtenáře levelu ke score. Nikdy se to nikomu nepovedlo. Dokonce i v době, kdy score třeba 2-3 měsíce v době své nejvyšší krize nevyšlo, tak level nezaznamenal nárůst ani jednoho čtenáře navíc, v podstatě, když to zjednoduším. Což je zajímavý a funguje to opravdu do dneška a myslím, že je to dobře vidět i na různých sociálních sítích, kde panuje určitá rivalita prostě mezi čtenáři těch časopisů. Mysleli jsme si, že se to změní po té, co jsme ještě s Martinem a s Ondřejem koupili level od Body, začali jsme ho vydávat sami, začali jsme ten časák dělat úplně jinak, ale nezměnilo se lauter nic, což znamená, že buď to nás čtou lidi, kteří četli ty časáky od jak živa, anebo je to prostě nějaká věc ve vzduchu, kterou nikdy nepochopíme. Každopádně, abych zase byl trošku víc konkrétnější, s klesajícím nákladem a s klesajícím počtem prodaných kusů, konkrétně u levelu, jak říkám, od toho roku 2005, kdy jsem se do výroby levelu zapojil i já, kdy jsem tam začal psát, kdy jsem v podstatě redakce až do roku 2010, kdy jsem tehdy jako šéfredaktor odcházel, proběhl prodej celého toho časáku Foglu, což bylo takový jako rodinný nakladatelství, do Burdy, což je jeden z největších mediálních domů v České republice, kde si o nás mysleli, že jsme takový ti divný nerdi, co píšou o technologiích společně s klukama z Čipu a o hrách, takže nás posadili někam na druhou stranu budovy a nikdo nám zpočátku nekecal do toho, jak ten časák máme dělat, což nebývá ve velkých vydavatelstvích obvyklá praxe. Většinou je to přesně naopak. A nad redakcí sedí člověk, který mu se říká publisher a ten v podstatě komunikuje, to je v podstatě pojítko mezi redakcí a vedením toho vydavatelství a on odpovídá za to, jak ten časák vypadá. Naštěstí publisher tenkrát bude dělal náš dobrý známý, takže jeho zájmu bylo moc se v té práci neukazovat, nic nedělat, takže nám nechal úplně volnou ruku a tehdejší ředitelka Petra Fundová v podstatě z začátku do toho vůbec nezasahovala. V momentě, kdy se rozhodla, že je potřeba s tím časákem něco dělat a začala zasahovat, tak si troufnu říct, že to začalo jít všechno úplně celý do kopru a vyústilo to v to, že tam v podstatě nikdo z té redakce, co jsme byli, tak tam nezůstal. Protože začala zasahovat do toho, jakou budou mít barvu obálka, jaký budou fonty, kolik má být obrázků na stránku, jestli tam mají být popisky obrázků a tak dál. Normálně se tyhle věci dělají s pomocí průzkumu, to znamená, že naberete na ulici, ideálně ne na ulici, ale naberete čtenáře, naberete skupinu lidí, která se skládá ze čtenářů, předplatitelů a lidí, který naberete na ulici a pak probíhá debata, my se jich ptáte na určitý věci, oni vám odpovídají, líbí, nelíbí, co by se tohle. A bohužel Burdě to probíhalo tím stylem, že se brali ty lidi fakt hodinu před touhle fokuskou na ulici a později jsme z toho neměli žádný materiál, přestože ředitelka z toho vycházela. Takže nejdřív odešel Martin Bach, protože tam to skončilo nepěkně a pak jsem odešel já a tam to skončilo rovněž nepěkně. Každopádně Burda pak pokračovala dál, level se v podstatě vůbec neměnil mezi těmi roky 2005 až 2010. Bylo tam strašně moc preview, což je článek obsaný z internetu samozřejmě. Byly tam nějaký dojmy, to znamená, že ten člověk už tu hru hrál, byl třeba někde venku a mohl mluvit s vývojářem a bylo tam strašně moc recenzí a strašně moc témat, opět většinou obsaných z internetu, což v zásadě se projevilo nejvíc na složení
na věkovém složení čtenářstva tehdejšího levelu. Ještě v roce 2006, kdy jsme si dělali průzkum, tak průměrný věk čtenáře levelu byl někdy mezi 20 až 27, tuším. V roce 2010, kdy jsem odcházel, tak už byl pod 20 let. Což byly většinou lidi, kteří si ten časák... Byla tam určitá skupina lidí, která si ten časák kupovala kvůli obsahu, většina si ho kupovala kvůli plný hře. Což je institut, který teda momentálně chcípl úplně a byl to jeden z důvodů, proč jsme se rozhodli plný hry zrušit i v tom současném levelu. Vůbec jsme tehdy netušili, nechali jsme level bait, už jsme to obrečili, mezi tím jsme se soustředili na games s Martinem a na jiné věci, ale když se Buda rozhodla level zrušit, tak nás pitomce přepadla nostalgie a přesto jsme si všechno spočítali, tak jsme do toho šli, protože jsme fakt věděli, že ano, chcem to dělat, protože je to jako náš level a tak dále a tak dále. Byl k mání v podstatě za pár šupů, nebyly to žádný miliony, byly to statisíce, ale to za značku, která zastupuje časopis, který je schopen prodat třeba ještě 10 000 kusů, je většinou úplně v pohodě a byli jsme hlavně překvapení z toho, že se Buda rozhodla nám ten časák prodat, včetně archivu a všeho, protože normálně se něco podobného nedělá. Normálně vydavatelství radši ten časák zruší a tu značku si nechá s tím, že ji třeba někde využije pro nějaký úplně jiný účely, ale základním cílem je neprodávat konkurenci, protože nikdy nevíte, co když jim se podaří z toho časáku jako něco udělat a v podstatě vydavatelství má takový přístup, že by jim dalo do rukou určitý jako ekonomický potenciál, takže proto se většinou značky neprodávají nebo maximálně se prodávají v celém balíku, pokud jde o nějaký strategický projekt, který souvisí většinou s restrukturalizací celé té firmy. Tak jsme koupili časák, počítali jsme s tím, že my tři si z toho nebudeme brát nic, budeme rádi, když budeme na nule a abych byl docela upřímný, tak na nule jsme pořád, to znamená autory platíme, grafiky platíme, ale my pořád z toho časáku nemáme ještě vůbec nic, což souvisí s tím, a rád bych se k tomu dostal, na jakém základě vlastně nejenom herní časák, ale jakýkoliv časák funguje. Spousta lidí, a teď mluvím z osobní zkušenosti, kteří i se motají v tom našem kroužku lidí, co dělají různý weby v hrách, si myslí, že herní časák žije z prodejů. Což je samozřejmě omyl. Nejenom herní časák, ale i herní weby primárně musí žít z inzerce, což je jeden z důvodů, proč je u nás v České republice a na Slovensku, ale úplně stejně je to i v Maďarsku, v Polsku ne, ale v Rumunsku a tady v těch zemích jako bývalý východní a jižní Evropy, proč je tak těžký vůbec dělat něco, o čem se dá říct, že to je profesionální, popřípadě je to na nějaké úrovni, která se blíží úrovni herní žurnalistiky v západní Evropě, to znamená Německo, Francie, Anglie a v zásadě i Polsko. U nás totiž nejenom, že herní firmy, je jich tady hrozně málo, respektive jich tady čím dál méně po té, co zrušili pobočku EA, což byl samozřejmě jeden ze zdrojů inzerce, tak herní firmy jsou zvyklí fungovat takovým dost židáckým způsobem, když to řeknu takhle ošklivě. Když se s nima člověk baví o inzerci a vysvětluje jim, hele, když jako vinné inzerce, tak my nebudem. Jo? A jejich obvyklá odpověď je, vy o těch hrách stejně píšete, takže proč bychom jako u vás inzerovali. Což nás dostává do takové zajímavé pozice, kdy jediný způsob, který ještě navíc nefunguje, jak z těch firem dostat inzerci, je v podstatě o těch hrách nepsat. Což je ale samozřejmě problém, pokud jsou to hry, které lidi zajímají a o kterých prostě psát potřebujete, jinak vás zase lidi nebudou číst. Popřípadě budete dostávat spoustu e-mailů,
proč o tomhle nepíšete, to je určitě nějaká forma zasraný cenzury a co proti té hře máte a tak dál a tak dál. Záleží to na ekonomickém úspěchu té firmy, třeba česká pobočka EA, která tady fungovala dlouhodobě, si prošla několika fázema, od fáze, kdy tady vznikla a ta firma tady utrácela strašné peníze, nejenom v médiích, což bylo super, ale i na billboardové kampaně a samozřejmě na podporu prodeje v obchodech. Pak si prošla fází, kdy prostě postupně se zjistilo, že ta firma utrácí víc, než v zásadě tady utrží z prodeje her, takže to šlo takhle dolů. Ale pořád až do poslední chvíle byla i v podstatě jediná firma, která chápala tu soustažnost mezi distributorem, po případě vydavatelem hry, podporou prodeje a v podstatě herními médii. To znamená, ty lidi dokázali pochopit, že aby my jsme dělali kvalitní práci, to znamená, zlepšovali se v tom, jak informujeme o těch hrách, po případě v zásadě to zjednoduším, jak informujeme o těch hrách, aby to mělo nějakou úroveň, ať už psanýho textu nebo videa a tak dál, tak hod potřebujeme určité peníze, prostě, aby jsme měli z čeho zaplatit kvalitní lidi, protože vychovat si postupně někoho z nadšence, který hlavně hraje hry a chce o nich psát nebo o nich hovořit v nějakém pořadu, jinak trvá strašně dlouho a jinak to nemůže dělat každý. To znamená, a lidi, kteří něco umějí, kteří umějí buď to psát, po případě umějí natáčet videa, po případě umějí vystupovat ve videích, tak samozřejmě chtějí zaplatit, protože jinak využijou své zkušenosti pro někoho jiného a maximálně jednou za čas pro vás něco udělají, protože prostě jste kamarádi a docela je to baví. Tady tohle je pořád těžký, myslím tím zaplatit schopný lidi, ale momentálně na Gamesech i v Levelu, přestože ty honoráře třeba za články nejsou nějak astronomický, tak se třeba drží na úrovni ostatních neherních časopisů, které jsou na trhu. To znamená, že člověk si může vypsat prostě od tisícovky po 5 000, 6 000, 8 000, pokud dostane nějaký fakt jako zadaný dlouhý článek, dlouhý téma nebo nějaký dlouhý rozhovor. A to jsou teda aktuální čísla. Takže jako nemáme se úplně nejhůř, respektive naši autoři se snad nemají úplně nejhůř, ale pořád je tam určitá dávka nadšení z naší strany a byl bych rád, kdyby se to posunul, ne kvůli tomu, abych si z toho časáku mohl brát peníze já, nebo Martin, nebo Ondřej, ale protože peníze navíc nám dávají prostor k tomu, abychom ho dál rozvíjeli. Typickým příkladem třeba je, je to teda dlouhodobá praxe nejenom u nás, ale ve světě. Pokud se pořádá nějaký event, to znamená, vydavatel připravuje na vydání novou hru, do vydání zbývají 2 měsíce, sezval si novináře z Evropy, někam, já nevím, Londýn, Paříž, to je jedno. Obvyklá praxe je, že náklady na tu cestu, většinou na ubytování, hradí ten vydavatel, protože chce, aby se o té vaší hře napsalo. Ideální situace by byla, kdyby on vás tam pozval, ale náklady si platilo to médium, to znamená, my bychom mohli zaplatit člověka, mohli bychom zaplatit ubytování, protože pak to znamená, že mizí jakékoliv pochyby o tom, že ten člověk byť nepřímo, ale v zásadě dělá, není uplacený, ale může být třeba hodnější, nebo jako méně ho to motivuje, aby byl fakt jako upřímný v tom svém názoru na hru. Jak říkám, ideální stav by byl takový, ale je v zásadě nemožný a neplatí to jenom pro nás, ale platí to de facto pro celý svět, nebo platilo, protože nevím, jestli jste to zaznamenali, je to rok až dva zpátky, proběhla určitá kauza, kdy nějaký novináři zahraniční byli obviněni prostě z úplatkářství tímhle stylem, to znamená, že se nechávají uplácet prostě tím, že někdo někam pozve, tam hrajou hru pod dohledem prostě lidí z toho vývojářského týmu nebo od vydavatelů, a tak dále. Spousta webů pak vydala své etické kodexy.
My jsme to teda neudělali, protože nám to přišlo jako strašná blbost, protože to, co tam bylo uvedeno prostě nějakýma strašně složitýma a vzletnýma frázema, jsou věci, kterých se držíme pořád a jako když se nás na to někdo zeptá, tak není problém mu to prostě říct. Ano, jeli jsme tam, platil to ten a ten člověk, ale sám si porovnej v tom, jaký byl výstup. Jestli tam vidíš nějaký náznak nějakého ovlivnění nebo uplacení a tak dál. Stává se nám občas podcastu, samozřejmě lidi se na to ptají. Pavel Dobrský s Lukášem Grigarem jsou zvyklí si z toho dělat legraci, já to nemám rád, protože v momentě, kdy člověk si z toho dělá legraci, tak to spousta lidí nepochopí, nebo si myslí, jasně, vy tou legrací v zásadě zakrýváte, že jste úplatní děvky. Že? Což není pravda, proto je lepší jako velmi nudně jako říct, ne, nikdo z nás není uplacená děvka, a zdůrazňovat, zrovna jsme se tady s kolegou o tom bavili, ještě než jsem tady začal pindat, mě třeba nikdy v životě ani nenaznačil jakoukoliv formu úplatku, ať už finančního, hmotního nebo nehmotního. Částečně je to daný tím, že jsem tady z České republiky a prostě ty firmy ty prachy tady nemají. Na druhou stranu dost často jezdím ven, znám se spoustou kolegů z okolních zemí, znám se spoustou kolegů z Ameriky a jim se tohle v životě nikdy nestalo. Nikdy, nikdy, nikdy. Nikdo z nich, možná kecali, ale nikdo z nich mi neřekl, jako hele, přišli za mnou a řekli, když tomu dáš prostě tolik a tolik, tak dostaneš tolik a tolik peněz. Jediné, co se děje, když se domluvá třeba nějaká exkluzivita, to znamená, většinou je to obálková hra, nebo můžete tu recenzi vydat týden předtím, než to vydají ostatní, tak přijde vydavatel nebo přijde člověk, co dělá PR a řekne, hele, můžete recenzi té hry vydat pouze, když to dostane 8 nebo 9 z 10. Tak člověk mu řekne, OK, hele, uvidíme, jak to dopadne. Jestli to dostane 7, tak to hold nevydáme, ale jestli to dostane 9, tak to vydáme, ale to je i to může některým lidem připadat, jakože v zásadě nás někdo ovlivňuje, ale ona je to normální interakce mezi tím člověkem, jehož prací je prostě ti v zásadě tu hru odprezentovat co nejlíp a v zásadě tě motivovat k tomu, aby o ní člověk chtěl co nejvíc psát, popřípadě psát co nejvíc pozitivně, zatímco naším úkolem zase je to jako vzít tak, jak on to prezentuje a říct mu, hele, jako, jo, tak to je, ale nenechat se tím ovlivnit, což chápu, že někdy člověk podlehne z nějakých důvodů. Já se snažím tady tomuhle nepodlíhat, ale ta interakce v podstatě je nevyhnutelná, protože je to tak nastavený celý ten systém. Nedá se tomu prostě nějak vyhnout. Takže byl bych možná rád bych si vyzkoušel situaci, kdy mě někdo se pokusí uplatit, ale zatím jsem to bohužel nezažil. Abych mohl odmítnout samozřejmě. Na druhou stranu spousta lidí si fakt myslí, že tohle probíhá, ale jediné, co člověk může dělat, je tak to může pořád vysvětlovat a říkat, jo, prostě nic takového neprobíhá a kdyby proběhlo, tak se nedá nic dělat, tak prostě odmítneme. A já bych toho rád využil a teďka zeptal se vás, jestli máte nějaký dotazy. Nebo byste chtěli třeba něco konkrétního, co jsem neřekl, protože to moje povídání není úplně souvislý tematicky, takže... No. K tomu poslednímu ještě. A nemím už to, že ten časopis třeba nebo web má možnost vydat ten článek dřív, když dá to na noci jako docela velký tlak, protože nebo aspoň si domyslím, když vydá někdo tu recenzi dřív, tak mu to může přinést jako hodně těch čtenářů na webu, když má takhle nás. Chápu. Jo, ono to může vypadat jako velký tlak, ale jak jsem říkal, moje reakce v tu chvíli, nebo obvyklá reakce je,
Protože tohle probíhá ve chvíli, kdy on ti řekne, tady máš tu hru, já tu hru vezmu, domluvím se s autorem, který začne hrát a já nevím, kolik on tomu dá. Já nevím, jestli jemu se to bude líbit, jestli tomu dá 8, jestli tomu dá 9 nebo tomu dá 7. Já v té chvíli jediný, co můžu dělat, jako mu říct, hele, já ti dám vědět za týden, až bude napsaná recenze. Když za mnou autor přijde a řekne, je to 7, tak já řeknu, fajn, prostě obálka nebe, musíme vymyslet něco jednoduchého. Jak musíme vymyslet něco jiného, protože to prostě není možný. Samozřejmě, že to je určitá forma tlaku, ale jak jsem říkal, náplň práce toho člověka z toho marketingového oddělení je nám tu hru v podstatě narvat. A pokud tam mají takové podmínky, tak už je to potom na domluvě. Pokud jde o tu výhodu s tou exkluzivitou, tak si troufnu na základě svých zkušeností říct, že ta výhoda fungovala někdy hodně dávno, zejména jako předtím, než lidi byli zvyklí hledat si informace o hrách první řadě na internetu, kdy třeba ten časák měl o měsíc dřív recenzi před jinýma časákama, ať už v tom teritoriu nebo třeba na světě. Dneska mít exkluzivní recenzi o hodinu, o den, o dva, nehraje v podstatě žádnou roli. V České republice obzvlášť ne, protože český trh je trošku specifický v tom, že tady je, dejme tomu, 5-6 takových těch větších herních webů, to znamená, myslím, znášeností od 5000 unikátů nahoru. A takový ten základ, taková ta většina lidí, co se zajímají o hry a čtou herní weby, tak je čtou všechny. Takže jestli vydáš, jestli prostě já nevím, na Eurogameru třeba vyjde recenze ve středu a u nás vyjde ve čtvrtek, tak mně se to absolutně neprojeví na tom, jak je ten článek čtený. Absolutně ne. A souvisí to i s tím, že jestli třeba na Gamesech, nebo i spíš na Gamesech, se držíme něčeho, tak aby ta recenze vyšla ideálně před vydáním hry a ne na embargo, který nám stanoví vydavatel nebo distributor, protože to je třeba omezující faktor, jo? Když on ti řekne, dodá ti hru prostě v úterý a řekne ti, veště, tak musí být recenze. A je to Skyrim a za dva dny je nemožný prostě hru jako Skyrim. Prostě není to možný. Trvá to minimálně týden, než prostě ten autor je schopný. I kdyby u toho seděl den a noc, tak to trvá prostě minimálně týden, než je schopný tu hru zahrát natolik, aby mohl napsat recenzi. Takže embargo je mi šumák, protože jestli já třeba mám osobně z něčeho strach, tak je to, že mi nějaký autor napíše recenzi takzvaně z obrázků a to prostě na textu poznáš. To prostě člověk, který tu hru pak hraje, tak to pozná okamžitě a to je pro mě třeba velký průser, protože to znamená, že když lidi nesouhlasí s nějakým hodnocením, tak jako to se děje, to je naprosto normální, ale když někdo přijde, hele, vy jste tu hru fakt nehráli, tady je chyba faktická, tak to je fakt průser a v té chvíli jako toho člověka ztrácíme na dobro. Takže tak. Já bych se chtěl zeptat, neuvažovali jste se o anglických změní, Ale kdysi jsme zkoušeli anglickou verzi v bonus webu, když jsem tam byl docela čerstvě, někdy kolem roku 2000, tak ten Polák tenkrát dostal úžasný nápad, že jako takový ty feature články, to znamená naše původní články, typu tenkrát rozhovor s Altarem, když dělali ještě tu první verzi toho UFA. Takže budeme překládat do angličtiny, uděláme speciální verzi bonus webu. Udělalo se to, tyhle články se tam dávaly. Byl to strašný pain, protože jsme si je překládali jako sami, respektive autoři a ono jako domluvit se anglicky a jako pak napsat něco do angličtiny, tak aby to nebyla totální hotentočtina, je docela těžký. Takže jsme to zkoušeli, fungovalo to asi rok a půl. Podařilo se tam, tenkrát bonus web mýval, určitě měl přes 400 000 unikátů měsíčně návštěvnost, čili už tehdy to byl největší český web.
A podařilo se na tu anglickou verzi právě na tyhle jakože exkluzivní materiály natáhat třeba, ne, 10 000 lidí měsíčně ze zahraničí. Ale to úsilí spojené s tím nemělo smysl a v podstatě to celé šlo do kopru. A fungovat by to mohlo pouze v případě, že bychom v týmu měli člověka, který je schopný prostě psát, nebo respektive byl to Angličan, který jako rozumí češtině a přepisoval nám to. Abychom si to zaplatili, tak na to fakt nemáme, na to už prostředky nezbývají. Takže, ale je to třeba věc, na kterou pravidelně narážíme s Martinem, když řešíme jakoby co dál, protože občas si myslím, že i v levelu, i na gamesech máme fakt dobrý materiály a je strašná škoda, že jako je nám vyloženě nás štve, že je to omezený jenom tady pro Českou republiku, takže to. Hele, určitě by to bylo řešení. Teď je otázka, jak říkám, abychom to zaplatili. Na to fakt jako momentálně penízky nejsou ani na gamesech, ani v levelu, takže dřív třeba v levelu vycházely články od Dereka de la Fuenteho, což byl zajímavý koncept, který se pokoušíme oživit i teďka, kde máš prostě člověka v Anglii, je to anglický v podstatě freelancer, který je schopný ti v Anglii se dostat za mnohem menší náklady, než kdybychom tam museli jezdit my jako k tématům nebo ke hrám, ke kterým se tady vůbec nedostaneme. Fungovalo to asi 5 let a bylo to docela fajn. A jak říkám, momentálně to řešíme, že bychom rádi tenhle systém obnovili a získali jako na web informace, který nikdo jiný tady nemá, takže to. Ale jak říkám, je to, máš jako přesně ten styl uvažování, který nebo spíš řešíš téma, který řešíme i my, akorát. Česko je strašně malý, to je pravda. Na druhou stranu pořád je tady dost lidí, který ty hry zajímají. Jo, takže jako psát už pro ně znamená, že oslovíme fakt hodně lidí, takže tohle je takový ten jako next step, který je ale pořád hodně vzdálený. No, to je zajímavá otázka, protože třeba naše jako jednostránková, jakože rádoby kulturní rubrika se v dopisech čtenářů objevuje velmi často, jakože ty vole, proč to tam máte, teď to nikoho nezajímá, dejte to pryč. Ale to jsme si postavili hlavu, my to tam prostě chceme, takže to je jeden z příkladů, kdy se chováme úplně antičtenářsky, protože prostě je to náš časák a chceme to tam mít. A podobný je to i s Pavlačí Jirky Pavlovskýho, prostě nám to přijde vtipný, i když většině lidí zas tak ne, ale on je Jirka trošku drsnej, takže to tam prostě bude, ale samozřejmě si děláme i průzkum. Ohlasy od lidí je jedna věc, můžou být strašně zavádějící, jo. Dejme tomu, že nám za ten měsíc přijde fakt plácnu 15 e-mailů, takových těch, kdy lidi hodnotí ten level od shora až do spoda a říkají prostě tohle rubrika ano, tohle ne, tohle víc, tohle míň. A dejme tomu, že 10 z těch 15 e-mailů ti řekne, mě nezajímají recenze, proč tam máte recenze. Proč jo, tolik lidí nám píše recenze, možná jich tam fakt máme hodně, tak to nějak jako utlumíme, jenže pak si děláš prostě průzkum, kde těch lidí vyjádří svůj názor mnohem víc, dejme tomu jejich 1000, 2000, 3000, a najednou ti vyleze, že pro, kolik to bylo přesně, abych nekecal, přesně si nespomenu, ale pro zhruba 80% lidí byla rubrika recenze druhou nejdůležitější v celém časáku. Jo, takže lidi nám sice říkají, že kulturu nechtějí, jako když nám píšou prostě v e-mailech, ale ta realita v podstatě může být dost jiná. Každopádně spíš tímhle směrem se zatím nevydáme, protože
co si budeme povídat, lidi, co kupují level, tak spousta z nich třeba ani ty hry moc nehraje, nemají na to čas, ale baví je číst potom, jak ty hry vypadají, jak se dělají. A to byl v podstatě i náš záměr, dělat klidně časák pro lidi, kteří si zahrajou hru jednou za rok. Ale aby si o tom rádi četli, jako čistě proto, aby zůstali v kontaktu s nějakou realitou. Jo? Proto je tam docela rozsáhlá rubrika retro, proto se snažíme dělat, proto tam máme velký rozhovor s nějakým vývojářem, proto tam řešíme témata, která nejsou přímo spjatá jako s hrama jako takovýma, ale spíš s tím, jak se hry prodávají, jak se vyvíjejí a tak dále. A zatím se zdá, že na to nenazbíráme 100 000 čtenářů, ale ty lidi, co si začali kupovat nový level od začátku, tak si ho kupují pravidelně, takže se toho držíme. Ten průzkum byl mezi čtenářem a levelu, takže ty jsou pro nás v podstatě nejdůležitější. Ale s novýma čtenářima, já to chápu, s novýma čtenářima je to těžký. Novýho čtenáře nezískáš tak, že nejdřív do časáku dáš nějaký obsah, protože on pravděpodobně o tom časáku neví. Takže ani nebude vědět, že tam je nový obsah. Nový čtenáře se snažíme zhánět, jak to jde a jak nám čas umožní. Typicky obrážíme různé výstavy, kde prostě máme stánky, rozdáváme tam levely, snažíme se prostě dát vidět o tom, že ten časák tady je. Popravdě řečeno, když jsme na nějakém, kde to bylo někde na 4Games letos, tam jsme rozdali dobrý 3 000 časáků a rozdávali jsme je teda i na konto toho, že lidi vyplnili nějakou anketu. To znamená, že to nebylo takový, tady máš. A na prodejích se to moc neprojevilo, takže, nebo spíš minimálně, takže lidi rádi dostávají věci zdarma, ale ta čtenářská základna se nám nerozšiřuje moc, přestože se zatím snažíme. Je to na úvahu, jestli nám tam něco chybí, nebo nám tam něco přebývá, v tom máš samozřejmě pravdu, ale musíme být opatrní, protože jakákoliv jako větší změna nás prostě stojí buď to hodně času, anebo nás stojí fakt jako peníze. A peníze jsou to hlavní, co řešíme, a aby level dál vycházel. Jo, protože, jak říkám, je to šul nul a v momentě, kdy prostě půjdeme do červených čísel a bude to dlouhodobější, tak hold to budeme muset nechat, protože děláme to sice jako z nadšení, jaký vnitřní motivace, ale nikdo z nás není milionář na to, aby mohl živit prostě nefunkční časák. A když teda se mi daří přetahovat čtenáře score, zkoušeli jste udělat nějaký výzkum třeba zaměřeně na ty čtenáře, to score, proč čtou score? Tenhle výzkum jsme nedělali, ale v zásadě ono to vypadá poměrně jasně. Score je momentálně jiný časák, i tím obsahem i stylem psaní je prostě směřovaný na někoho jiného. A myslím, že kdyby se zbavil s Honzou a s ostatníma klukama, tak ti řeknu, že oni cílí spíš fakt na ty mladší lidi, což je fajn. Oni mají pocit, že jim to zabírá, respektive asi jim to nějak zabírá, ale kdybychom si teda řekli fajn, pojďme to teda trošku přiblížit tomu stylu a doufejme, že přetáhneme nějaký lidi, tak bychom překročili jakousi pomyslnou linii, kam nechceme jít, protože pak by nás, nikoho z nás by to nebavilo dělat, popravdě řečeno. Jako nikdo z nás nechce dělat časák nějakým jiným stylem, než prostě nám blízký. Nám je blízký tady tenhle styl a ani bychom to neuměli jako dělat to tak, jak to dělají kluci ve score. A dopadlo by to špatně a nakonec bychom ty čtenáře si nepřetáhli, takže jo, je to o tom, že to jsme si řekli na začátku, fakt budeme dělat časák, který chceme dělat a buď to o to lidi budou mít zájem a budeme ho dělat jako dál a budeme ho vylepšovat a tak dál, anebo prostě uděláme časák, jaký chceme a lidi nám řeknou, o to nemáme zájem, tak prostě na to, pak se na to vykašlem a řekneme, zkusili jsme to, nevyšlo to a
prostě soustředíme se na web, takže tak. Já jsem, že bych teď na to mohl i navázat takovou jako pasáží o gamesech. Samozřejmě z začátku nám lidi psali, no vy teď budete dělat level, tak to nebudete mít čas na web. Což třeba v mém případě není absolutně pravda. Web je to, co mě živí. Já si tím vydělávám, takže já na web kašlat nemůžu, protože tím bych v podstatě šel vůči svýmu zaměstnavateli, učit tiskali a není to možný. Takže jako level je fakt bokovka. Je to záležitost, která se řeší v noci po práci a řeší se o víkendu. A ten vztah tam přirozeně je, jako lidi stiskali, to znamená lidi, kterým patří Games, pro který děláme Games, tak nám fanděj. Pokoušeli se nám pomoci s prodejem inzerce do levelu, ale oni umějí prodávat inzerci pouze webovou a do časáku jim to moc nešlo, takže si to děláme sami. A samozřejmě se snažíme maximálně ty dva projekty propojit, protože tohle dává smysl. Jo, ne obsahově, fungovalo to tak dřív, už jako když bylo ještě hry a level, tak jsme si řekli, že nechceme klopit v obsah z levelu na hry nebo na gamesy teďka a z gamesů do levelu, to ne, to nechcem, protože by to bylo pitomý. Maximálně jednou za čas prostě vydáme článek z levelu jako promo na gamesech, protože ono upřímně řečeno, to mají rádi autoři těch článků z levelu, když samozřejmě vidí víc lidí než v tom levelu. Ale jinak maximálně na tu propagaci a na to, že teda existuje nějaký combo games a level, který mi třeba dává mnohem širší pole působnosti, když jednám s někým o inzerci do levelu, tak kolikrát se na to konto podaří sehnat inzerci na gamesy, že máš lepší pozici, máš prostě balík lidí z webu, balík lidí z časáku. Je to lepší, když člověk se potřebuje dostat k rozhovoru s někým, kdo třeba na web by v životě rozhovor s tebou udělat nechtěl, ale když je u toho přibalený ten časák, protože časák, ať už je pro jednou si jakákoliv, tak u spousty lidí má ještě takovou jako větší váhu než prostě web, tak spíš nám to pomáhá ta kombinace jako ve spoustě praktických věcí, nebo aspoň mě. Jinak web jako promo na časák nefungoval nikdy a obráceně to nefungovalo taky. Jo, jakože když dáš do časáku celostránku jako inzerce na gamesy, tak jako to je nulový, protože prostě jak chceš klikat na odkaz časáku, aby se podíval, že to nejde. A obráceně to taky moc nefunguje, je to spíš jako upozornění, že teda vychází nějaký časák. Jo, tak to je dobře, to jsem rád, ale jako nemá to masový dopad takhle, jo, takže tak. A ty jsi zmínil Hej.cz, já jsem to úplně četl, ten web, tak si všiml, že tam jsou právě lidi z levelu a nejenom jsem zjistil, že vlastně po nějaké době, že tam ty lidi vlastně vůbec nepíšou, je to teda jak to, že se tak teda zmyslí, jak tam probíhalo. Tenkrát v Hej, respektive v roce 2005, když Burda koupila Hrej od Seznamu, i se mnou teda, protože já jsem to tenkrát dělal, já nevím, asi rok a půl jakoby pro Seznam, jsem dělal sám, pak nás koupila Burda a najednou prostě byla Hrej a level, bylo to samé jako teďka Level Games. Byla tam určitá jako redakce, se tam vytvořila většinou lidí z levelu a tak dál. Z začátku tam lidi z levelu hodně psali, pak jako jak hry obsahu bopnalo, tak prostě to nestíhali. Takže vznikla ještě, natáhli se další jako externisti, kteří se teda rekrutovali tenkrát hodně ze čtenářů levelu. Udělala se jakoby druhá redakce v podstatě pro hry. A tak to fungovalo až do toho roku 2010, nebo 2009, kdy nejdřív odešel Martin z levelu, to znamená odešel i z hry, protože aby člověk, který podle ředitelky Burdy tehdy jako zradil časák, aby mohl psát na web, jako to neexistovalo. A to samý se opakoval v mém případě o rok později. V momentě, kdy jsem 2010 začal dělat gamesy,
když jsme je přebrali a začali jsme je dělat znovu, tak samozřejmě jsem někteří autoři, kteří byli napojení na level a na hry, tak řekli, že chtějí psát prostě jakoby pro mě. Já jsem nikoho nepřetahoval, že bych jako vyloženě, protože to je svínský docela, nedělá se to a nemám to rád. Já jsem řekl těm autorům tehda všem jako, hele, klidně pište ke mně i nahraj mě, je to úplně šumák, jako jste všichni externisti a já vám nebudu přikazovat, jako, že můžete psát jenom pro mě nebo pro nikoho jiného. Burda udělala bohužel pravý opak, takže některý lidi si museli vybrat, že buď to budou psát pro mě a do levelu a nahraj ne. Bylo tam pár příkladů, kdy jsme to vyřešili pseudonymem. Protože to je prostě pitomý a přijde mi to jako... Je to prostě pitomý jako říkat autorovi, který ho nezaměstnáváš, je to externista, je to freelancer, přikazovat jako můžeš k nám psát jenom, když prostě tohle. Nemám to rád a nikdy bych to neudělal. Burda bohužel ano, takže to... Takže postupně jsme se přestěhovali skoro všichni tady do levelu a na gamesy. Ale bylo to přirozený, nebylo to jako nějaký přetahování. Já jsem za to rád, protože člověk, když to řeknu, tak jako člověk si jako vychová prostě autory, dlouho s nima spolupracuje a ono to prostě chvilku trvá, než se lidi vypíšou, jako dáváš jim ten prostor, edituješ články, fakt to není legrace, trvá to prostě klidně 2, 3, 4 roky. A pak jako přijít o něj nechceš, jo? Protože jako znáš ho, jednak víš, co tomu autorovi můžeš svěřit prostě za téma, za hru. Už je nastavená určitá komunikace, to znamená, jako když prostě u recenze nesedí verdikt, nesedí hodnocení, víš, že mu můžeš zavolat, hele, prostě můžem to probrat, jako trváš na tom, můžem to změnit a tak dál. Takže takovýhle přechody jsou vždycky strašně ošidný a už jsem je zažil několikrát a doufám, že si to dlouho, dlouho zase nezažiju. A možná bych rovnou teda navázal, kolik je hodin? Týjo. Aspoň krátce ještě o gamesech, protože jednu věc třeba, co jsem chtěl zmínit a probrat je to, jak vlastně funguje inzerce, kterou jsem zmínil, že teda inzerce je to hlavní, z čeho by měly fungovat i weby, i časáky. U nás je to teda s tím takový jako obtížný a mnohokrát se nám stává, jako, že čtenáři nechápou, jak to, že se netopíme v penězích, nebo jak to, že prostě můžeme říct, že nemáme na něco peníze, že se dívali do našeho ceníku, který máme na webu, a tam viděli, že prostě tady za 300 impresí prostě tady nějaký banér 400x400, že tam máme prostě napsaných jako 50 tisíc a že to máme celý oblepený, takže jsme jako strašně v balíku. A je to dost jednoduchý a není to žádný tajemství, jako ceníkový ceny se nikde nedodržujou. Nikde. Neplatí to pro časáky, neplatí to pro web, neplatí to pro herní časáky, platí to... Vlastně nikde se nedodržujou až na jednu výjimku. A to je, když člověk domluvá inzerci se zahraničníma firmama napřímo. Oni jsou prostě jako zvyklí na něco jiného, než tady u nás v České republice, kde ten systém funguje v podstatě jak na arabském tržišti. To znamená... Přijde poptávka, hele, já bych tady prostě skin na web, dáš mi nějakou slevičku, tak samozřejmě se nevyjednává se jako ze 100%, ale vyjednává se z 50% většinou, takže jako slevičku začneš poskytovat od 50% nějaký ceníkový ceny, až se dostanete na nějakou cenu reálnou, a která může být třeba 10% toho, co je uvedený v ceníku a tak dál. Což pak samozřejmě vytváří to, že celý ten web je oblepený reklamama a my třeba v redakci pak balancujeme nebo spíš jako se tak trošku hádáme s lidma z obchodního, jako která reklama už je trošku moc, která je přes čáru, která lidi nasere, když to řeknu takhle, a která jako jim nějak vadit nebude, která ne, ale je to boj na dlouhou trať, respektive boj, který nikdy neskončí. Já nevím, třeba nedávno jsme
chlapci s velkou slávou nasadili nový druh inzerce, který automaticky přehrával zvuk a video, aniž by člověk musel na cokoliv klikat nebo dokonce na to najíždět. Což jsme jim říkali hned ve chvíli, kdy to spustili, že tak do 4 hodiny prostě nám lidi totálně zasviní nějakou z diskuzí, protože to je nasírací, nasíral by to i mě. Oni nám nevěřili, oni se říkali, to se jim bude líbit, blablabla, no samozřejmě do 10 minut se stalo to, co jsme čekali. A asi 2 dny jsme jim se jim to pokoušeli vysvětlit, hele, ty lidi to nasere, prostě ztratíme, nebudou sem chodit, jo. Po případě si zapnou adblock, k tomu se ještě dostanu. Ne, pořád tvrdili, že to nevadí, že prostě to reklama za pěkný prachy a tak dále, a tak dále. Jediný způsob, jak jako je přesvědčit o tom, že opravdu to ty lidi sere, protože oni se jako nepodívají do těch diskuzí, jo. Já tak jsem do diskuze dal prostě e-mail na našeho šéfa a do půl hodiny byl problém vyřešen. Myslím, že na to, co mu tam ty lidi psali, nikdy do smrti nezapomene. A na druhou stranu taky poznali, co lidi píšou samozřejmě do diskuzí nám a tak se nějak divili, co to je a tak dále, a tak dále. Nicméně ještě zmíním ten adblock, což je taková jako strašně zajímavá věc, a kterou si moc lidí neuvědomuje, že když se zapne adblock, tak je pro nás v podstatě černý pasažér. To znamená, ten člověk se nám nepočítá ani do návštěvnosti, i když tam chodil denně 100x. Samozřejmě nevidí, nezobrazuje se mu žádná reklama, takže z něho máme jako 000 korun. A takových lidí je 30% z těch, co chodí na Gamesy. Takže si to zjednoduším, nevím tomu, že na Gamesy chodí měsíčně 300 000 unikátů, on je to trošku míň. Teď nevím přesný číslo, dá se najít na net monitoru, takže to je v pohodě. Kdybyste si to chtěli ověřit, tak nad těch 300 000, respektive 30% z těch 300 000 si k tomu připočítejte, kolik to já nevím, matematiku neumím. Ale je to hodně lidí a ty lidi se nezobrazí na net monitoru, nemáme z nich ani korunu a v podstatě neexistuje způsob, jak je přemluvit, aby si třeba vypli ten adblock aspoň jako na web, kam chodí třeba denně. Že? Zkoušeli jsme to samozřejmě, ne výhružným článkem, protože to nikdy nezabere, jediný, co může člověk udělat, je prostě lidem vysvětlit, hele, chodíte sem každý den, fakt jako prosím, jestli chcete, aby jsme jako dál dělali nějaký obsah, tak jako dejte nám aspoň z té inzerce nějaký koruny, protože jinak jsme jako v háji, jo. Tak to zabralo asi na 5% lidí, kteří to vypli. My ty lidi s adblockem totiž vidíme, ale nemůžeme s nimi nic dělat. No ale o těch 5% jsme zase přišli, když obchodáci vytáhli tam tu super reklamu. Takže úplně zbytečný boj v podstatě. No. Druhou stranu věce, jak je tam to předplatil, ta Gamesy, hele, kolik ono jich je, moc jich není. Je to nějakých pár stovek lidí, který teda nám tam platí těch 70 kaček měsíčně. Je tam čas od času se nám stane, že jako fakt napíše nějaký Iber fanoušek a jakože nám nepošle těch 70 kaček na měsíc, ale prostě já vás chci podpořit, tady máte 5 000. My se na to čumíme úplně jako nevěřícně, protože je to úplně boží, že jo. Přemýšlí, co mu jako za to dá, jako, protože my jim lidem vypneme reklamy za to, ale nejradši by si mu dal pusu, že jo. Ale nejde to. Takže je jich několik stovek, není to jako žádný signifikantní příjem. My většinou ty peníze skladujeme na separé účtu a když se jich nastřádá víc, tak na poprvé jsme z toho kupovali mikrofony do podcastu nebo to používáme prostě na věci, které jsou čas od času potřeba nakoupit, případně jsme z toho částečně platili útratu při vodívajce se čtenářem a tak dál, takže to. Platí pro vás, že jeden člověk, co je předplatitel, je lepší, než kdyby měsíčně klikal na reklamu? Jo, zase, jako, hele, ono to závisí, jo, jako, ono ani nemusíš, nebo záleží na tom, co je to za druh reklamy. Momentálně, jako poslední rok a půl, frčej imprese, to znamená jako reklamy, na který člověk ani nemusí klikat, ono stačí, že se mu zobrazí. Jo, že už se nejedou klikačky, protože tak nějak
už jako jejich doba jako ustoupila a ten jako ten poměr mezi tím jako když člověk klikne na ten banner a pak provede nějakou akci třeba v případě nějakým obchodě nebo to kam to směřuje prostě čím dál více mizerný jako kolikrát se nevyšplhá ani na 1%, jo. Takže teď se jede na imprese a to člověk ani nemusí klikat, fakt stačí, když se mu to zobrazí. A nám je to jedno, jako, jo, jako, já třeba z hlavy si nevycucám, jestli to, co v podstatě ten člověk nám zaplatí tím, že uvidí ty reklamy, je méně nebo víc než těch 70, nebo necelých, něco přes 70 kaček, co platí měsíčně, ale minimálně je to možnost, jak se nelegálně, ale prostě jako redakce friendly zbavit nutnosti civět na ty reklamy, které jako přiznávám, jsou občas prostě jako otravný. Mně to nevadí, ale jak se člověk pohybuje na internetu fakt jako strašně dlouho a pracuje, tak já už je nevnímám, mě to prostě všechno splývá. Ale chápu, že někdy to fakt jako sere a nechtějí ty reklamy tam vidět. Takže když nám jako přispěje těma 75kama, tak jako moc děkujeme tu PCIK. Jste se chtěli zeptat na něco, tak se ptejte. Já tady mám napsaný, a to jsem se chtěl zeptat spíš vás, diskuze, protože třeba diskuze na Gamesech mají takovou jako nepěknou, ošklivá pověst a často nás srovnávají s novinkama. A furt nám někdo radí, jako co s tím máme dělat, jo. A my bychom strašně rádi. Ideální bylo mít člověka, aby tam seděl a fakt moderoval ty diskuze, jenom moderoval diskuze, což bohužel tak nějak úplně není možný, protože jednak to není úplně jako zajímavá práce, na kterou bychom si mohli najmout nějakého brigádníka za pár peněz, to by prostě z toho za chvilku praskla hlava, že jo? A druhá věc je, že se pak dostáváme na tenký led toho, jako, jaký jsou vlastně ty pravidla, protože vymezit přesně podstatu toho, když člověk řekne, diskuzí by měly být pouze přínosné příspěvky, co to jako přesně znamená. My se o tom jako hádáme průběžně i v redakci, občas se stane, že já nevím, Lukáš někoho zabenuje, já se na to pěná říkám, to jsi nemusel, to tě akorát naštval, že tě řekl Liška Ryšavá, ale jo, jakože ty hranice jsou kolikrát fakt jako, že i my sami se jako říkáme, jo, ne, samozřejmě, když tam někdo začne jako postovat 20-řádkový jako citáty z Mein Kampf, tak je to prostě jako docela jasná situace, ale průšvih je, že nechceme úplně ty diskuze prostě dávat jenom jako registraci, protože spousta lidí, pro spoustu lidí, i pro ty, kteří se tam chtějí jako normálně bavit, je to omezující. A jak ukázal příklad novinek, kde dokonce jako byla registrace, kde člověk musel jako se registrovat, pak mu přišel dopis fyzický a teprve potom mohl vstoupit do té diskuze, tak je to úplně jedno, ty lidi se tam chovají jako hovada pořád. Takže registrace neřeší nic. Částečně jako souhlasím, no. A to je jako věc, na kterou jako řešíme, na který fakt se nejsme schopní shodnout, jako ani prostě v redakci. Jedna věc je, budu zcela upřímnej, i lidi, když chodí do diskuzí, tak samozřejmě nám dělají page views. A není to málo, jako to bych kecal, jo, takže v momentě, kdybychom to omezili, tak přijdeme prostě o page views. Nebylo by to tak hrozný, protože jsou jiný důležitější ukazatele. Třeba to, kolik času ten člověk stráví na tom webu, případně kolik článků si přečte, ty jsou jako třeba pro nás důležitější a souvisí to i s tím, jako kolik mezi tím dělá impresí na inzerci. Takže page views jako je to issue, ale není nějak hrozná. Druhá věc je, že možná už jsem jako otrlej, některé diskuse fakt jsou šajze, jako si k tomu člověk sedne a maže.
A ty lidi jsou tam dost drsní, je to v podstatě to připomíná nějaký Nix v některý diskuze. Ale nejsou sprostý, že? Já nevím, třeba spousta vývojářů, jako typicky Dan Vávra, že? Ten má sám co povídat teda v tom, jak je drsný a sprostý, ale ten si stěžuje, že lidi na Gamesech jsou prostě nejhorší. Kam? A když se ho zeptáš proč, tak on řekne, no, protože nemají rádi moji hru. Kam? Tak jako co? Jo, to je třeba důvod, proč si i spousta lidí z Warhorse jako myslí, že lidi na Gamesech jsou debilové jako v diskuzích, protože prostě jako mají námitky v určitý její hře. A je to problém, který musíme rozhodně řešit. Dříve či později, nebo jako řešíme ho pořád, snažíme se to moderovat nějak, kdo má zrovna čas. Ale přece jenom je to platforma, která jako žije nějakým svým životem a jako úplně to utnout nějakým fakt drakonickým způsobem registrace nemá smysl. Spíš se snažíme tak nějak motivovat ty lidi, aby měli sami důvod jako tam debatovat klidně jako názorově drsně, ale jako normálně, aby to prostě mělo nějakou úroveň. A je to teda běh na brutálně dlouhou trať, aniž bych si byl jistý tím výsledkem, ale já to vidím jako nejschudnější možný řešení. Jo, kolikrát samozřejmě všichni ty lidi, co je zabenuješ, tak cenzura, bla, bla, bla. Někým vysvětluješ, že to není cenzura, protože je to prostě tvůj web a ty tam nechceš tyho cinty, ale snažím se to dělat minimálně, nedělá mi to absolutně žádnou radost. Nesnáším někoho banovat, jenom pak nechápu, proč se někdo chová jako debil, tak to je to. To se asi nedá nějak moc vyřešit. A spíš to možná souvisí i s tím, jak my děláme ten web. Jakoby, já totiž věřím, že čím, a teď narazím na to, co jsem si měl na začátku, čím víc jakoby kvalitnější, třeba lomeno profesionálnější, jako videa budeme dělat, články budeme dělat a obecně obsah budeme dělat, tím jako kultivovanější odezvu dostaneme od těch lidí. Jo, že tohle je třeba věc, která se při debatách o tom, jak naložit diskuze, moc nezmiňuje, ale přijde mi, že je to fakt, že ta korelace tam je a je dost rovná, je přímá. Jo. Vidějí se, jak lidi diskutují na novinkách, většinou jsou to jako právě ne jako bulvární, ale prostě zkratkovitý články. Podívej se do diskuzí třeba na Blesku nebo na A. Jo. Jo, většinou kvalita těch diskuzí klesá s tím, ne jak klesá kvalita třeba toho konkrétního článku, ale jak provokativnější je obsah toho článku nebo námět toho článku. Takže jako tohle je způsob, kterým bych rád ty diskuze na Gamesech nějak normalizoval tím, že budeme psát články, které jako mají nějaký názor, ale bude vysvětlený nebo podaný takovým způsobem, že to automaticky nevyprovokuje reakci. To se posral prostě. Což se děje občas, bohužel. Taký dotaz? Ne. Máme za 10 minut 7. Tak já jenom jako v rychlosti se vrátím k té cenzuře jako úplně poslednímu tématu, protože to nařknutí z toho, že něco cenzurujeme nebo že o něčem nepíšem a proč o tom napíšem, se objevuje v podstatě pořád. A dost těžko se to vysvětluje. Nevím, jestli se zaznamenali takovou jako kontroverzi kolem polské hry Hatred. A asi týden starý, je to v podstatě brutální akční hra, která pro tu akci a tu brutalitu má absolutně nulový kontext a jediná herní náplň je v podstatě páchat násilí. Prostě žádný motiv, žádný jako nic tam není žádný kontext, je prostě násilí pro násilí. A ty výváři to prezentují jako hru, která je politicky nekorektní a je schválně politicky nekorektní a teda. Napsal jsem o ní prostě jeden článek a už v tom článku jsem napsal, že víckrát o téhle hře prostě na Gamesech psát nebudem, protože mi přijde prázdná a v zásadě mi přijde zvrácená a good luck, štěstí, hodně štěstí zrou, ale tady jako já o ní informovat nechci. Bylo to prostě moje rozhodnutí
A pak jsme se na tom domluvili i s klukama. A dá se, že kolem, ta kontroverze kolem té hry teďka vznikla, protože nejdřív jako na Steamu byla v Greenlightu, pak ji vyřadili, pak se Gabe Newell omluvil, tu hru tam zpátky vrátil, ať ta hráči rozhodnou, jak to s ní je. A to prostě krásně ilustruje to, jak jako v zásadě funguje na Gamesech nebo i v Levelu a obecně v médiích cenzura. Ona to není cenzura, on je to výběr těch zajímavých věcí, o kterých chce člověk psát. A kdybychom měli dát prostor absolutně všem, tak prostě nemáme možnost, že? Protože nabídka her prostě mobilních, nezávislých, velkých, platform je miliony, prostě taková, že není možnost pokrýt všechno, takže si musíme vybírat. A ne vždycky si vybíráme podle toho, co je zajímavý, někdy si vybíráme podle toho, co nechceme, aby prostě z jakýkoliv důvodu nechcem o té hře informovat. V mém případě jako nechci té hře dávat ani písmenko prostoru, protože, jak jsem řekl, přijde mi zvrácená. Nemám problém to lidem říct, spousta z nich s tím má problém, začne se ohánět prostě svobodou slova a tak dál. Bohužel nic takového na herním webu neplatí, protože je to herní web, který jako děláme my. Redakce, my máme určitý názor. Ten názor nemáme problém ho jako říct na rovinu, co si myslíme. A rádi se o něm pobavíme, klidně jako si nechám vysvětlit, že prostě to moje rozhodnutí je špatný, nebo zdůvodnit, proč je špatný, ale v podstatě to cenzura je, když to tak zhrnu. Ale je to náš soukromý prostor, takže si s tím webem můžeme dělat a taky děláme, co chceme, v zájmu toho, aby ten web byl prostě takovej, jaký ho chceme mít. A to samý platí i pro Level. Oba dva ty projekty, abych to tak nějak uzavřel, protože už bude 7, děláme primárně proto, aby byli úspěšní, jde nám o to, chceme, aby byli úspěšní, aby co nejvíc lidí je četlo, ale hlavně děláme, protože nás to baví dělat přesně tímhle způsobem. Přesně, jak byl tady dotaz, kdybychom si řekli, budeme to dělat prostě ne na modro, ale do zelena, protože je šance, že to bude úspěšnější, tak jako můžeme to dělat, ale neumíme to a dělat to nechcem, protože zelená se nám hnusí a nemá to smysl. Takže jako ve chvíli, kdy mě přestanou hry bavit, nebo prostě mě začne až moc štvát, že gamesy jsou pořád černý, přestože bych je měl radši světlý, tak prostě odejdu a hold to začne dělat někdo jiný. A myslím, že tak mají všichni, co dělají gamesy a Level. Fazi? No. Hele, Games TV je takový zvláštní projekt. My jsme dlouho uvažovali, jak vlastně naložit s video obsahem na gamesech. Určitou dobu na nás byl tlak, jako že bychom měli dělat let's play videa. My jsme se tomu jako dost dlouho bránili, protože ten model pro nás nedává smysl. Dává smysl prostě pro někoho úplně jiného, pro výrazný a prostě vtipný lidi, kteří to začali dělat, protože to bavilo a nazbírali spoustu lidí, teď se tím můžou živit. Pro nás moc ne, protože já ty let's play videa musím autorovi zaplatit a nemám z nich v podstatě nic. Aby se to video zaplatilo, tak by musel zhlídnout několik set tisíc lidí, což jako na českém internetu moc nehrozí. Jo. Takže jsme to řešili, nakonec jsme let's play, omlouvám se, že to bude tak zeširoká, ale je to důležitý. Takže jsme začali let's play dělat tak v omezený formě, kdy to pro nás dává smysl, mě to stojí určitý peníze, ale mám za to určitou hodnotu, minimálně obsahovou, protože obsah je pak pestřejší celkově. Tak jsme si ale pořád s Martinem máme dlouhodobě prostě takový nápad. Mě bylo super dělat pravidelný jakoby, jako zpravodajství každý den na webu. Třeba už jenom to, že zhrne někdo, kdo si to musí připravit, co se za ten den stalo jako ve videoformě. Akorát, že to by musel dělat člověk na full time, protože ono se to nezdá, ale je to fakt jako dost náročná věc. To by mu zabralo celý den to připravit. Že? Tak furt jsme jako koumali, ta možnost tady pořád je, ale Bůh ví, jestli na ní někdy dojde. Pak se objevila nabídka od Seznamu,
že prostě možná by měli rozpočet na nějaký herní pořad, který teda bohužel je exkluzivně jejich, takže zůstává prostě na, zůstává na streamu, nedá se to ani embedovat, ale my ho využíváme. Ne, nechápu proč, že jim to nedošlo, že nechtěli to pojmenovat nějak jinak, protože my ten pořad používáme v podstatě jako promo, promo na Gamesy. Už jenom tím názvem, jsme nedoufali, že to projde, ale prošlo. A taky tím, že tam samozřejmě účinkuje Lukáš, případně někdo jiný. Ten pořad můžeme dělat jenom to, že produkce je placená od Seznamu. Nemáme z toho jako ani korunu, používáme to fakt jako jenom promo, ale je, účinkuje tam Lukáš, ale ta příprava je taková jako redakční. Takže je to náš pořad pro někoho jiného, přes který si děláme promo na Gamesy. On vychází vždycky v pondělí, takže ta produkce, která to dělá, tak to musí mít ready v neděli. Tuším někdy během dne, ten pořád má jako, že Seznam se snaží jako stylizovat do internetové televize se vším všude, včetně programů, tak ty programy jednotlivý mají svůj pevný čas, kdy vycházejí. A nejdřív to samozřejmě musí být na Seznamu, až pak my si můžeme informovat na Gamesech, že jako něco takového je. Tak ještě však, jestli máme chvíličku dotaz pro nějaký poslední dotazy. Jste ne, tak já teda děkuju.